Ahoj, zdravíme všechny příznivce vůně benzínu a historických vozidel zvláště. Ahoj, sešli jsme se na startu závodu veteránů 1000 mil československých. Vozidla jsou po včerejší přejímce připravená na startu. A za několik málo minut začne legendární závod, který je letos věnován 30letému výročí pádu komunistického režimu. Tento závod není jen oslavou těchto krásných vozidel, ale také jejich majitelů, kteří věnovali stovky hodin renovaci těchto aut, jejich údržbě, tak aby po tolika letech zvládli takto náročný závod. Ano. Klobouk dolů a budeme se těšit a držet jim palce. Takže máme přesně 6.00. První účastník je připraven. Vlajka mávla, motor běží a jedem. Cestou.
Vozidla nám postupně opouštějí Prahu. Nezbývá, než popřát všem šťastnou cestu a držet všem posádkám štěstí. Zdravíme do Bratislavy. Ahoj!